Viktor Romanošovreho při zápisu do světových rekordmanských tabulek. A místo zobrání Kianetě. A se pokusí o to, aby učí Lenka Masná zatím běží skvěle, ale samozřejmě její práce je odvést tempo a nikoliv zaútočit na vítězství v tomhle závodě. Lenka Masná svoji práci zvládá naprosto dokonale a teď jde o to, jak si povedou další závodnice. Zatím stále velmi dobrá práce také z pohledu Koriny Hanenové. Korina Hanenová se tam drží na první místě, za ní už je tam ta silná skupina běžky a už se dopředu posouvá také Bezekne Kalkinenová. Kalkina Bezekneová, která je teď na čtvrté pozici. Která dokázala vyhrát na zlaté trence a zaslouží váš potlas. Sikon Hasan, který posobí rekordu 4 minuty 4 vteřiny 3 setiny vítězství.